Série se nám maličko komplikuje a Istanbul Wildcats byli schopni urvat svůj první bod. Necrosoft ale stále mají vedení o jednu mapu a můžou klidně tady finále uzavřít. Teď jsme ale zvědaví na to, jaká přijde jejich adaptace, protože ta Jinx poprvé dost ve velkým stylu karambovala. Jo, je to tak, Funkeemu ta poslední hra úplně nevyšla. Zase, abychom byli fair, ta druhá hra vypadala více než v pohodě v jeho podání. Takže jako pořád pro tu Jinx můžou jít, ale já bych fakt chtěl vidět tu Zaya. Protože Funkeemu Zaya fungovala prostě nejlíp v rámci toho turnaje. To fungovalo opravdu dobře. Zase je tady Havr na Maokai, tak jak jsme to viděli v té hře první. Preference získat tenhle důležitý pick pro píče. Na druhou stranu je to poprvé, co se Sejuani prochází draftem. Mm-hmm. Takže proč třeba nepustit toho Maokai, nevzít Zaju a potom si vzít to, co zbyde. Jo, přesně tak, že tohle je hodně chytrý. Od Istanbul Wildcats v tom ohledu, že nechali projít tu Sejuani, protože věděli, že pokud soupeř vezme tou Maokai, tak budou spokojení s tímhle pickem. A v tuhle chvíli jakoby Unicorns of Love neměl ten first pick, že jo? Protože no, tam byl trade těch junglerů a oni si vybrali, řekněme to, prioritního marksmana. Joel, mají možnost jít na tu James. Teď, pokud jí picknou, tak maličko s obavami, ale pořád je to pick, který ve dvou hrách fungoval. Takže vypadá to, že se Unicorni takhle nenechají rozhodit, je to tak tady. Je tenhle pick, co Anička? Že by? Jsme ještě neviděli, protože jako týmy docela často respektovali tenhle pick, že jo, banovali NI, jo. Potom, když už prošla, tak jo ani hráči nehráli. Protože nebo tak. Prostě reálně ten šampion je víc zabanovaný než ve hře. Že to je vlastně to dilema, kterým se bavili, myslím, že to byl Tom a Honza během jednoho z těch castů, že vlastně když je ten šampion tak strašně dobrý, ale furt je v banu a ty ho ani nehraješ, protože počítáš s tím, že je v banu. Umíš ho vůbec? To je pravda, no. To je vždycky dobrá otázka, že si řekneš, to nemá cenu cvičit, to se nikdy nedostane do hry. A potom tu příležitost má, jak to vlastně bude vypadat tady. Zatím Anička teda dále vesele prochází. A nejspíš ani nebude zajímavé, jestli tam byl Wildcats jdou znovu pro tu Tristanu. To, co jí fungovalo v té minulé hře, 100% spokojenost. Tam asi není úplně co řešit ze jejich strany. Je to možný, že tohle byla ta hra, kterou potřebovali, že? Jo, teďka se rozjedou, teďka to bude fungovat. Je to obrovské jako morální vítězství a i z hlediska těch jednotlivých playů. To, že tam Elramir vlastně ukradl toho draka, vypadalo to blbě a pak to stejně uhráli, tak to je obrovský morální vítězství, obrovská morální vzpruha. Hlavně mentálně, že jo? Tě to vrátí do té série, najednou ten tvůj oponent, který tě předtím dvakrát porazil na základě nějaký chyb a poměrně čistý druhý hry, tak najednou nevypadá neporazitelně. Najednou vidíš, že prostě krvácí, máš tomu v podstatě empirický důkaz, že už se jednou porazil, že jo? A proč to nezopakovat zase to, co fungovalo, a jenom to trošku osvěžit, jenom to trošku obzvláštnit. Vzít tam se Joanny, velký respekt na Parusova Blitzcrank. To se nedivím po té minulé hře, protože OK, přijde Rumble. Rychle se vrátím k tomu Blitzcrankovi, protože tu první hru v pohodě. Spousta dobrých playů, ale potom v pozdějších fázích k ničemu. Tu minulou hru Parus toho dělal extrémně moc. Takže Istanbul Wildcats v mnoha ohledech zase jdou přesně tu svoji jednu kompozici, kterou hrají, kterou mají naučenou. K tomu tam přidávají Rambla, což samozřejmě je pick, který fungoval tu první hru proti Venurovi. Takže tohle si myslím, že je dobrá varianta v tomhle ohledu, samozřejmě jak to potom bude vypadat v té midgame hlavně. V těch fightech, jak ten equalizer bude využít. To jsou ty otázky, které jsme ještě neměli zodpovězený úplně na tu dobrou stranu Istanbul Wildcats, takže tady musí přijít v tomhle ohledu změna. No a hráč číslo jedna se bude opakovat. Musk bude sedět na minu, bude sedět pod věží, pokud bude potřeba a bude scalovat a jenom farmit. No, stejně Victor, jako Peach. To je celkem změna. Jako takhle, tenhle meč jsme viděli, že jo? Viděli jsme ho mezi Koi a G2, kde Larsen se svým Viktorem dokázal dokonce v jedné jedničce obehrát, že jo, Tristanu. Jo. Bylo docela fajn, ale mám trošku obavy o to, že ta backline týmu Unicorns of Love je extrémně nemobilní a extrémně náchylná tomu, co tam Istanbul Wildcats mají. Je tam Sejuani, která má tunu CC, je tam Leona, která má tunu CC.
do toho padne Equalizer a do toho je tam Double Marksman, který tě prostě rozstříhá, takže jako ta kompozice, nebo takhle celkově, když na to koukám, tak pro mě obrovský vykřičník je ten Xante. To, jestli dopadne jak ty hry předchozí, tak velký špatný. Ale třeba v té minulé hře ta Double Marksman kompozice prostě měla dost poškození, aby se s tím Xantem dokázala vyrovnat, že možná to je ten recept na Venuru v Championship. Jo, tohle je za mě hra, ta první, akorát se tam změnilo pár šampionů, který, jo, jsou jiný, ale přece jenom ty styly budou extrémně stejný, že jo. Na straně týmu Unicorns of Love, tak tam je změna v tom Thrashovi, místo toho je tam nějaký ten Engage a potom je tam na midu, že jo, Viktor, protože Cassiopeia byla pan, který jsi neměl úplně tu možnost. Tím, co tvůj soupeř toho musel změnit o něco víc, že jo, je tam ta změna v jungli, místo El Ramiro, Vaviega, přichází Sejuani, místo Blitzcranka, je tam Leona a potom samozřejmě ta změna na midu. Ale pořád si myslím, že typologicky extrémně podobný kompozice Istanbul Wildcats tuhle hru mají na své straně v tom ohledu, že mají určovat tempo hry a jejich soupeř má odpovídat. Přesně tak, uvidíme, jak se jim to podaří. Destroy zase s Ignitem na svém Rumblovi, takže opět důraz na silnou laning fázi, opět důraz na trestání Venura. V té první hře to úplně nefungovalo, teďka Destroy musí ukázat, že Rumble s Ignitem může zatopit Xantemu pod kotlem dostatečně na to, aby ho prostě, aby mu znemožnil být plnohodnotným členem v rámci teamfightu a potom v rámci midgame, protože tam se projevily asi ty největší slabiny toho Ignitu, kde prostě Destroy nebyl schopný followovat se svým teleportem a to byl problém. Jo, 100%. Ten Ignite... Já pořád nejsem přesvědčený tímhle summonerspelem na top lane v competitivu, že občas vydáme, nebo vydávali jsme třeba u Gwen místo flashe, nebo vydáváme Ghost místo teleportu, ale ten Ignite mě zatím nepřesvědčil, zvlášť když ne, že by to úplně nějak reálně zvyšovalo tu tvoji kill prezenci na té lince, protože tady Venur prostě bude hrát tak, jak bude potřebovat, aby neumřel a tvůj jungler se bude zaměřovat na druhou stranu mapy, takže nemusíme úplně očekávat, že tam by Destroy 1v1 dotahoval až do těch killů, ale třeba mě přesvědčí opaku a nějaké ty solo killy získá. Uvidíme. Nebo to hodně zajímavá situace, kdy oba Marksmaid tentokrát mají hard engage supporty Nautilus a Leona jsou tady. V téhle hře ty volby. Pro oba týmy je to velká změna, především pro Unicorns of Love, kde tam většinou byla ta defenzivní volba, teďka i oni si zvolili trošku víc možností dopředu. Ale za mě to benefituje Istanbul Wildcats, protože mezi tím, co Jinx prostě odkazaná na svůj tým nebo na svůj flash, líbí se mi, že Funky aspoň respektuje to CC a hraje Cleanse, protože kdyby tady hrál Ghost, tak podle mě ta Jinx je úplně doomed. Takže aspoň tohle z toho, tam je ta defenzíva v podobě v toho Cleanse tam je, ale zase, Zaya má svoji ultimátku. Tristana, pokud správně použije Rocket Jump, tak vyskočí v podstatě z čehokoliv. To je pravda. Je to jako lepší, výrazně lepší, než ta Jinx a Viktor. I pokud nemají flash, tak co chceš dělat proti té tým kompozici, kterou má Instant Jo, proto mě právě trošku víc zaráží ten Nautilus v tom ohledu, že jak jsi říkal, nebude mi tolik value směrem dopředu, protože tvůj soupeř na to má odpovědi. A zároveň z Vision mohl hrát něco defenzivního, aby si pokryl tyhle slabiny Viktora a Jinx. Takže to mě taky trošku takhle překvapuje. Ale uvidíme, jak to bude fungovat samozřejmě, ale Cíčovi to potom může dávat prostor na více roamů třeba, kdyby bych chtěl. Teď ale první gank, a bude to El Ramir, který jde směrem do botu, bude respektovat nejspíš píče, pouze dá tu vardu si spoluhráčům, to taky hodně. Zajímavá věc, že Ramir tady šel pomoci v tomhle ohledu svým spoluhráčům. Nebyl to gank, ale Varda. Jo, to je hodně důležitý. Přece jenom, jako do jaký míry tady Ramir poznal, že Unicorns of Love jo, protože ta Varda tam není napingovaná, ale jako poměrně rychle se stáhnuli. A vzhledem ke stavu té linky, tak se dá očekávat, že píče poblíž. A ta položená Varda od Ramira teďka potvrzuje tuhle hypotézu, takže tady prostě Parus a Bao nesmí umřít. A jestli umřou, tak něco sakra špatně.
Viděli jsme ale hrát opatrně už několikrát v téhle sérii, takže opravdu by bylo hodně překvapené, kdyby tam se něco stalo. Late Knight nebude stačit, 62 životů nakonec pro Venura. Ale Destroy to zkoušel a možná přece jenom s tím Ignite ten kill pressure má. No, co chybělo, ale to je ten problém, co chybělo? Chybělo 60 životů. 62. Saturn tě naportí zpátky a Destroy svůj teleport nemá, že jo? Mm. Je to pravda. Je to věc, která teďka hodně benefituje právě toho Xanteho. Otázku je, v jakém stavu je Linka, ale kolikrát se tě povede takhle přežít. Ten, že jo, 1v1 matchup, ten první fight proti Ignite protivníkovi. Potom naportíš zpátky a máš tu vlnu, že jo, před svojí věží, ale ne úplně u ní. Takže jsi schopný freeznout a tvůj soupeř začne nejenom ztrácet CS, ale potom začne ztrácet i XP na tebe. A potom je to hrozně nepříjemný v tom matchupu, který ty si pikl za účelem té dominance. Takže Destroy. Možná ne úplně tak doomed, ale rozhodně Venor tuhle výměnu Summoner Spellu bere na svou stranu. No tak freestyle nepřichází, to asi vidíme i podle toho pohybu, tam nebylo dost minionů na to, aby to tady Venor mohl freezovat, ale jako je to takový dvousečný meč přece no, ten Ignite, protože přesně jak říkáš, no, pokud to nevyústí v ten kill, v tu nabíhající výhodu, tak ten teleport převáží to value. Ale zase jako je tam víc okének pro Destroy to zkoušet, protože Ignite má samozřejmě menší cooldown, takže je to prostě na obě strany, uvidíme, který je to plně to zvládne líp. Ale zase v rámci té série, v rámci trendů těch jednotlivých jako dovedností, které nám to playnři předvedli, tak pokud někomu věřím víc, tak je to Venur. No jo, Venur zatím se prezentoval velmi dobře. Souhlasím s tebou. Co teďka Lexič nakonec Paruzo bude ignorovat? Nebude se o nic pokoušet, Peach znovu v okolí. Stejně tak Ramir momentálně hraje tu řeku pro svoje spoluhráče. Nepotřeba. Žádná agrese. Tohle vyhovuje Unicorns of Love? Přesně tak. Protože byl tam první item byl Kal pro Funkyho. Hmm. Takže ho bude mít dostakovaný dřív. V ten moment, pokud bude mít třeba i pool itemu nad Baem, tak můžou klidně zkusit fightit, protože ta Jinxa jakmile má nějakou výhodu, jakmile je tam to CC, který může vlastně tým Unicorns of Love nabídnout, tak je to hratelný, ale zase nemusí. Oni prostě můžou scalovat, ta Jinxa tu záju prostě na těch 3-4 itemy přescaluje a můžou čekat. Viktor chce scalovat, že jo, to jsou ty tvé carryčka, Maokai taky bude k zahození ultimátka každý 60 vteřin, to je strašně annoying proti tomu hrát a viděli jsme, co dělal Venur v late gameu. Takže jako Istanbul Wildcats tady musí ušlapat na plyn. Jo, 100%. Zatím se tak neděje. Teď jsem čekal, že vezmou toho draka aspoň, ale to se nestalo. Destroy v problémech má svůj flash. Nebude ho muset použít. To je hodně. Nemůžou se na něj dostat. A ještě hodně Equalizer zapušuje, naopak Venur je v problémech. Jo, tady to je prostě síla toho Rambla. Jako sympatický od Peache, že se poprvé vlastně v tom zápase, možná i v sérii, rozhodl, že se podívá na to play na Venurovi pomůže, když už teda se Venurovi tak daří, tak mu taky podá trošku tu pomocnou ruku, ale zatím to moc nefunguje. Je to ten dominantní matchup, který tady pro sebe Destroy získal. Možná přemýšlí nad tím, že by punishnul Peache na jeho Grompovi, jsou tam dvě vardy. By teoreticky fungovat mohlo, je tam ale smite. Peach tohle má, je tady dokonce 40 hráčů. Istanbul Wildcats, kteří získávají prioritu v top side. Hodně velká pomoc teďka pro Rambla. Mhm. Jo, Rumble zaprvé dostal pomoc a potom naopak pomohl s tím tlakem potom co že jo, vypoukoval Venura pryč, takže něco málo navíc. Tohle je netrefená ultimátka, Mask se zatím stahuje po svých. No a je tam ale Zenith Blade, tohle by mohlo být, je to First Blood, ten padá pro Kovtého, sice to byl Glacial Prison do Narnie, ale to vůbec nevadilo, Peach tady aspoň najde kompenzaci, nakonec je tam ten Ignite, dotíká, spálený, ale hodně Summonerů. Od Unicorns of Love a Ramir pokračuje dál. Kovte s nastachovaným lethal tempem, 300 na štípe. Jo, o velký kus tady teďka lepší pro tým Istanbul Wildcats právě díky těm spáleným summoner spellům. Bez nich už by to asi nebylo tak slavný, ale s tímhle určitě ano. Kdy ještě jednou ta situace. Já se nedivím Maskovi, že byl greedy. Tohle vypadá jako situace, ze které se dokáže dostat, ale potom, jakmile Paru strehl svůj Zenith Blade, tak už bylo aparentní, že je to chyba, že ten flash měl přijít mnohem dříve, přestože tady potom
Lexič a Peach vytradovali štenkel na zpátek. Tak je to stálo oba flash. To je hrozně málo. To je hrozně málo, že jo. Jako zabiješ Leonu, super, ale vlastně přijdeš o jakýkoliv playmaking potenciál v tuhle chvíli. Sympatický pokus od Funkyho, tam moc nechybělo. Aby upořil tohle hrál dáno, ale snuji má. Ten si pro něj dojde, jedna v jednička, naprosto nekompromisní. Od tady tureckého marksmana, jsem řekl korejský marksman, ale v barvách tureckého celku. Bao tady zvládá přehrát svého oponenta. Tady odsud úplně neutečeš. Víc ten kill se bere, ale to je hrozně worf tohle pro Záju. Spalená waveka, solo kill, solo XP, prostě všechno dobrý pro Istanbul Wildcats. Přesně tak, Istanbul Wildcats. Znovu jsou schopní se dostávat ahead svým soupeřům. Jak říkáš, tohle je výměna, která vypadá zvláštně, že jo? Ale ve skutečnosti je extrémně, extrémně worf. Bao tady spálí i nějaký ty XP. Elramir na maska, mask nemá svůj flash, mask dostává ultimátku. Dostává Zenith Blade a dostává Dilly. Tohle ještě udělal docela dobře, ale i tak neměl žádnou šanci. Ne, tohle je Viktor bez flashe. To prostě nehraješ, nemůžeš. Jak? Yep. Jako je tam doslova Leona, že jo, Sejuani a ty seš imobilní mák, který jako stojí sice pod svojí věží, ale tohle to byla mimochodem definice takového toho v solo queue, když ti někdo řekne play safe. Play safe mid. No, dostaneš dajednu to mezi ty jedničko a dvojko a nic neuděláš prostě, protože nemůžeš. Ne, výborně, ale ty Istanbul Wildcats tohle. Jo, přesně tak, tady nešlo nic a Istanbul Wildcats si teda odnáší další výhodu, tisícovka na jejich straně. Jako v té 2-0-0 na té Tristaně. A s tím Rip the Heraldem určitě Istanbul Wildcats pomýšlí na první briky, že by si odnesli na tom midu, otevřeli takhle mapu a potom měli pressure do těch sidelinek a s těmi sidelinkami ideálně šli pro velkou kontrolu nad mapou. Určitě. Jako otázka, kam to Heralda budeš posílat, na to jsou 4 pláty. Na midu bys to klidně mohl poslat a druhou stranu, pokud se ti podaří zreplikovat to, co se ti už několikrát povedlo na meska, tak myslím, že Kofte tu věž může sebrat i sám o sobě, to Tristana. Takže možná ještě víc potrestat Funkyho, zkusit třeba divenout, sebrat tu věž, nafunlovat Goldy Baovi, těžko říct. Tancovačka kolem prvního draka, mimochodem velmi pozdě, a ještě nemáme ani prvního draka zabitýho, 12. minuta. Takže pokud tam tohle něco indikuje, tak je to, že pravděpodobně soulu buď neuvidíme, anebo velmi pozdě v zápase. Což zase benefituje Unicorns of Love do určitý míry, za mě. Protože oni přece jenom chcou skillovat, jo, ale stop, zatím jim to Istanbul Wildcats nenechávají úplně zadarmo. Jo, Istanbul Wildcats rozhodně ten scaling se snaží utnout. Tohle je ten velký herald, který musí opravdu udělat hodně práce, Kofty, možná kdyby měl bombu, tak by šel i ten druhý plát, takže ten plát a půl, který stačit nebude, odchytná píče. No, to je nehratelný pro Maokaje, protože na botu se namezí rozjíždí 2v2, Lexič tady prostě nemůže nic dělat. Yeah. No asi pro něj dojde, Kofte, mezi ním se bere jednoduchý kill, že jo, Tristana killing spree, dráček k tomu, destroy, mezi tím čule na topu na ostrůvku, jo, a má lambádu. Jo, Alexič, když měl na sobě Ignite, tak neskutečně popnul shield, aby koupil vteřinu času, díky tomu kill dal Baovi a ne Parusovi. Jo, to je lepší. Takže, OK, zajímavý decision od tohle hráče. Každopádně Istanbul Wildcats znovu s dalším tlakem a dokonce na dvou frontách se jim povedlo potrestat. Jo, já jsem ani neviděl ten botlane, jak to vlastně začalo. No, Alexič no, si o to trošku říká s Funkym. Je to tak, no. To je prostě, pokud hraješ do Zaya Leona, nebo jako Zaya vlastně cokoliv a ta Zaya tady není no, úplně behind. Jo. Tam byl ten jeden tik ještě. Ty nemůžeš prostě wallcapnout. Jako reálně ty nemůžeš jít do 2v2, ta Jinx tohle úplně neexceluje. A zase je to to, co ty už si zmiňoval. Nautilus nedává žádnou protekci pro tu Jinx. On nabízí all-in, ale Jinxa nechce all-inovat. Protože tady zase prostě je nekoherentnost těch dvou šampionů. Je to tak. Nebo no, co to samozřejmě dá v určitých směrech, že jo, pokud se jíš napřed, je to plně jiný příběh, prosím Nautilus si koupit ten prostor, ty jenom tam sekáš ty rakety a potom pošleš tu velkou, získáš killy, ale tohle není ten případ, no. Tohle je hra, ve které naopak v Istanbul Wildcats se byli schopni dostat o něco napřed a zatím z toho výborně těží. Možná škoda těch draků, kteří přišli hodně pozdě, protože ten timing a ten clock mohl být výrazně rychlejší, ale jinak Istanbul Wildcats dávají velkou prioritu nad peníze,
především tam objektivy na druhé straně dělají hodně práce. Mas teďka hodně respekt flashem musel přijít. Jo, tady prostě Mas musel flashovat, je to další pokus. Zase trošku škoda, že ultimátka od Mira nenašla svůj cíl, Mask v těch situacích zachovává chladnou hlavu, výborně sidestepuje. Ramir to nemá vůbec jednoduchý, ale to zase spálený flash. Další pětiminutový okinko, kdy můžeš šikanovat Viktora. Přesně takže tak. Istanbul Wildcats teďka přesně byl, co mají dělat. Jo, myslím si, že Viktor toho má už pomalu dost, zatím dostává hodně velký fokus ze strany svých soupeřů, ale samozřejmě Istanbul Wildcats to tímhle dělají maximálně správně. A ono to je i dáno těma jednotlivýma matchupama, protože na topu, že Rumble sám o sobě vyhrává, je to i ta investice toho Ignitu, že obětuješ flash potom, obětuješ teleport potom do mid game slash late game situací, abys měl tu prioritu, aby tam byl ten kill pressure, aby si mohl dovolit ten top ignorovat, že jo. Takže to je vlastně jako jedna ta část. A druhá část je ta, že Bao vede o třeba level a půl nad Funkym a dokázalo solo killnout. To je ta druhá část té skládačky. A v momentě, kdy tohle je pravda, tak ty můžeš všechny svoje zdroje investovat do toho, abys šikanoval Meska, aby si prostě nezahrál. Takže tam prostě tohle může fungovat, může to být ta cesta. Viděli jsme, že to tady bylo aplikováno několikrát, Istanbul Wildcats tam budou chtít pokračovat. Peach to samozřejmě čte, navíc nám došlo i k výměně. Destroy, ale poblíž, ten by mohl zkusit něco najít, je tam Equalizer, je tam i Featherstorm. Funky musí pálit svůj flash a Jinx přežívá s úplným minimem, ty rejdnička padne a se otevření mapy. Pro Istanbul Wildcats tím můžou teďka pokračovat v vytváření toho tlaku. 3500 goldy, to je teďka goldová výhoda. Kofte si sebere s Elramirem dalšího Heralda, to je další důležitý objektiv, který teďka přijde pro Istanbul Wildcats. Uvidíme, kam ten Herald zamíří. Teoreticky by to mělo být top lane, protože teďka uvidí, že je tam Mask. Zároveň tady ale Peach, který čistí svoji jungly. Takže pravděpodobně jenom zbavení se vize. Mask by tady neměl volkapovat, nakonec to zkusí, je tam i Nature's Grasp. S tím ale Istanbul Wildcats počítali, dají rychlej disengage, Herald nepřijde. Takže spálení důležitého cooldownu. A možná druhý kolečko, teďka Istanbul Wildcats, vypadá to, že ne. Parus už přemýšlel nad recallem, takže tam nevypadá, že by to chtěli Istanbul Wildcats zkoušet znovu. Není tam ta Varda, takže to úplně neskusí. Peach tady ztrácí hodně času, tak samozřejmě i tradice hráčů z Istanbul Wildcats. Elramir už to odbackoval, je tam ten posílený recall, takže Herald pomůže Elramirovi rychle repozicovat a přesunout se k dalšímu drakovi. 17. minuta, 18. nám teďka začíná a teprve druhý drak, což je trošku nezvyklé vzhledem k tendencím z té herní série a celkově asi MMA Masters. Draci poměrně vysoko na žebříčku priorit pro jednotlivé týmy, kdežto heraldi nám tady úplně vycházeli. Vidíme ten celkový počet goldů. Bao je na tom neskutečně dobře, o 1600 vede nad Funkym. Potom o 2000 nad Venurem, to je ta Kofte, to je taky Destroy, takže Istanbul Wildcats, výborná výchozí pozice, 5000 goldů, nebo 4300 pro turecký celek, pro tureckou jedničku. Finalista dnešních prvních MMA Masters po spolní regionu. Bao vypadá, že se probral do téhle série, hrát vyvolaný na midlane, je tam i vyvolaný Glacial Prison, Funky, ale měl svůj cleanse. To znamená, že tady musí Elramir brát nohy na ramena, je tam ten Equalizer nakonec upálí Funkyho na tohle, už ten cleanse prostě nebyl. A Funky opět potrestán, opět umírá a teďka Kofte si ještě nabídne tipíče, ten musí do flashe, musí povolávat kořeny. Bude tohle stačit, pochybuju, protože tady je celá skvadra Istanbul Wildcats, dva rychlí killy, půjdou si pro draka, kdyby tam byl Baron, tak by to mohl být uklidně ten. Jo, kdyby tady byl Baron, tak jednoznačná záležitost, ale je tam pouze drak, který číslo 2 sám o sobě není tak drsnej, ale ten gold lead 6000 pro Istanbul Wildcats je teďka fakt obrovský. No a bylo vidět, že Funky proti Equalizeru nemá sebe menší šanci. Není tam žádná možnost, že tady to sledujeme. Funky dostane ten all-in, jde pod půlku životů a potom už tu práci dokončí Equalizer plus ta komenta plus Demonic Embrace. Já tam možná ještě i Scorch od Destroye, pokud jsem viděl správně na začátku, když se diskojovali ty runy. Tak opravdu to upalování od Destroye
No je to slušný grilovačka, je to slušná grilovačka, kterou nám tady Distroj předvádí, teďka si ugrilovali ten strom. Takže kvalitní dřevo pod grill. Takže to pravděpodobně uvidíme častěji a Distroj má opoznání lepší hru než tu první. Myslím si, že tady jako Rumble funguje jako podstatně lépe a je to možná tím, že tam je ta Tristana na Robinu. Jo, Tristana v tuhle chvíli už může demolovat úplně všechno, věže, objektivy, enemy šampiony, vlny minionů, cokoliv bude potřeba. Istanbul Valkec si zatím kráčí, klidně za extrémně přesvědčivou hrou číslo 2, tohle trošku něco jiného než ta předešlá, tady ten lead zatím drží hodně pevně a hodně bych se divil, kdyby tady ještě začali vymýšlet nějaký chyby. Distroj byl, tohle ono. Tohle ten Harvester, který Tomáš tolik miluje, který se tolik užívá. Tady ale ten, že jo, dopad jenom toho Equalizeru s tou kometou Funky ho prostě bude ničit. No, kdyby tady s námi náš top lane a Rumble Enjoyer kolega byl, tak bych asi upustil pár peprných slov. Každopádně jako za mě je to asi v pohodě, přeci jenom Distroj má jedinou práci a to je znepříjemnit život backline týmu Unicorns of Love a to s tím buildem může dělat velmi efektivně. Prostě tam pokud padne equalizer na hlavu Meskovi a Funkymu, tak Jinxa podle mě se musí modlit ke všem svatým, aby to vůbec přežila. A Mesk ten prostě chvilku nemůže hrát a nemůže se připojit do fightu. Nebo musí extrémně nebezpečně wallcapnout a riskovat, že prostě dostane komita hlavu. Takže jako za mě tady Rumble plní jako podstatně lepší práci než té první hře. A je to i dáno těma pikama, že? Viktor je prostě náchylnější než Sandra. 100%. Nebo to byla Cassiopeia, pardon. Cassiopeia, která měla tu obrnou ultimátku, že jo, minimálně. A ten stun, fight obloučko, ale Ramir z něho nevychází vítězně, to píč. Ale Istanbul Valkec spíš hledají ten fight, hledají ten prostor, kam by mohli položit Equalizer. A urvat si tu výhodu, která by už v téhle fázi nejspíš znamenala Barna na Shora. Rozhodně, jako to je přeci jenom ten cíl, po který si Istanbul Valkec teďka jdou, možná. To bude tenhle fight, nakonec to vypadá, že si to Istanbul Valkec rozmysleli. Hozen Equalizer, hozená i Glacial Prison, úplně neúspěšně, dokonce spálená Solar Flare, takže velký cooldowny teďka chybí na straně Istanbul Valkec. Přesně, 3 ultimátky za jednu od píče. To ještě Unicorns of Love zvládli velmi slušně. Takže Istanbul Valkec asi trošku poleví. Ty cooldowny nejsou úplně dlouhý, dají si řekněme minutu od prd. No a potom to zkusí znova, jakmile cooldowny budou zpět. Vidíme paru z půlce, Distroj za půlkou, El Ramir se k té půlce blíží, takže to bude opravdu rychlá záležitost těmi cooldowny. No, ale aby se nám neopakoval stejná z první hry, kdy si jestička přišla od Istanbul Wildcats, ale kdo určitě neodpočíval, tak byli Unicorns of Love, kteří dokázali ukrást přímo pod nosem, že jo, Istanbul Wildcats, Barana Nashora. To se teďka nestane, byla tam položená ta Farsight Alteration, co to jmenuje, myslím, ten modrý trinket, takže si uvědomovali, že Barana nezačínají a ani nemůžou. Yep. Takže tohle se tady úplně chytit nebude. No a Unicorns of Love, co teďka potřebuji udělat, no? Zpomalovat hru a nechat se odchytávat. To je právě ono a... Jau! Musk zaklepal znovu už po třetí v téhle hře a Kofte, který má dva itemy, to měl fakt hodně jednoduchý Musk s jedním a teprve se škrábající na ten druhý. To je jako nehratelný pro Viktora. Ne, to ani omylem, že tam... Ne, tam není žádný, ani to. Tam prostě nejde. To není nic. Ještě odchyt. Prostě Tristana skočí, resetne si ten skok, ty položíš Gravity Field, ona ho přeskočí a ty se na něj můžeš koukat, jak tě ustřílí prostě, že jo. Možná nějak těsně, že jo, přes ten skok, že se bojí schopný dostat pryč na tvoje bombičku. Odchytal na druhou stranu. No, ty na druhou stranu, tady to vypadá docela sympaticky, je to aspoň trade. Funky získává kill, ale pak přišel Kofte, pak je to zase Tristana show. Konce teleport od MSK, no ale ne pozdě. Prostě jak se říká anglicky, too little too late. MSK se přichází se svým teleportem, no ale je to kbao. Získá double kill. Pravděpodobně Baron Nashor teďka v hledáčku týmu Istanbul Wildcats, nebo že by šli pro toho draka? Záleží na té situaci, po které skončili po tom fightu.
A tak ještě jednou, už potom ten pokus odchyt Varus s dobrým flashem pryč, aby koupil hromadu času a samozřejmě potom Elramir je tím cílem. Jenže Elramir je tanky Sejuani a ty jsi do něj vysolil veškerý burst, no a mezi tím ti umřeli dva spoluhráči. Jo, to je... Jako, líbilo se mi to, že Elramir se obětoval za svého supporta. To není asi úplně něco, co vidím, co vydáváme často. Takový, takovej odznak chrabrosti u junglerů. Obětovat se za svého supporta. Ale, jako, to je asi jedno, upřímně. Prostě furt je to navyšování gold leadu, protože tam byl Wildcat. 7,5 teďka, no, bál si tady solné draka. Cloud Soul Point teďka, pro Istanbul Wildcats a zase. Můžeme se bavit o tom, že Cloud Soula není třeba jako nejsilnější statově, ale zrovna v téhle hře si myslím, že má obrovskou hodnotu. Protože jo. Takový Rumble, který tě zpomalí equalizerem a pak se na tebe rozběhne ještě podpořený o Cloud Soulu, tak to je docela nightmare fuel. A Baronáš ten začatý, tam byl Wildcat. Teleport přichází. Nikoncov hlavu chtějí hrát, ale equalizer, no a Baron je dole. Baron je down, tohle je powerplay a Elramir ještě skáče in se svým Arctic Assault, to nevím, jestli byla ta nejlepší varianta, Bao tam zůstává sám v Baron Pitu, je docela špatný, na to si musí dávat pozor, je tam ale Kofte, ten získává kill dominating, destroy, tady zase podpálí dřevo ze stínových ostrovů Maokai, prostě nemůže proti plamenometu nic dělat, Kofte si tady dojde. Pro svého oponenta, no a Venur zase, jako tradičně v těch předchozích hrách, jedinej žije, no ale tady je Bao, tady je Zaya, která má Rapid Fire Cannon, no to je čistý Ace, Baronášor a možná i finish. Jo, tohle bude finish, ještě k tomu Baronovi máš tu Trisnon, takže jednoduchá záležitost a tady znouzecnost donutila Unicorns of Love jít. No ještě jednou fightu a ten dopadl katastrofálně pro ně a zatím asi nejvíc dominantní hra, kterou jsme v téhle sérii viděli, jestli tam mluvil, srovnávají na 2-2 a dostaneme plnou sérii, dostaneme Silver Scrapes. A já jsem to říkal, že budeme mít 5 her, já jsem se na to těšil, takže já mám radost, doufám, že i vy, dámy a pánové, že máte radost, že uvidíme zase 5herní finále, ale já nevím, čím to je, jo, ale všechny playoff série, který jsem komentoval na MMA Masters, tak šli do Silver Scrapes. Proč to je ne? Krásný, ne? To je jenom nádherný, jako souhlasím. To je paráda. Tahle série, promiň, tahle série je hodně zvláštní, jsem chtěl říct. No, to protože, je, že jo, 2-0, Istanbul Wildcats byli dost bez zubí, řekl bych, a najednou v téhle hře vypadají jako jednoznačně lepší tým. Byla to ta morální vzpruha, to vítězství v té třetí hře. Já jenom doufám, a teďka to myslím naprosto upřímně, že neuvidíme stejný průběh série jako Mad Lions proti BDS. Protože Unicorns of Love samozřejmě jsou zkušeným týmem, ten tým má jako dlouhodobě dobrý výsledky minimálně, ten brand, jakože Unicorns of Love se dostávají velmi často jako docela daleko na EU Masters nebo EMA Masters teďka nově, ale pro ty hráče to může být jako hodně tlaková situace, kdy vedeš 2-0, ta série je na dosah, můžeš být šampion a najednou je to 2-2, ty jsi protekl dvě poslední hry, ta poslední nebyla úplně close, je potřeba, aby se z toho nerozpadli. Jo, já souhlasím. Není to úplně nejlehčí úkol, test tady zkušeností pro Unicorns of Love, ale pojďme si dát krátkou pauzu, až se z ní vrátíme. Po Silver Scrapes dáme si pátou hru, finále prvních EMEA Masters a uvidíme, kdo se stane šampionem, jestli to budou Istanbul Wildcats nebo Unicorns of Love.